Tak vás zdravím u dalšího videa. Tentokrát předzávodního. Tentokrát vlastně 4 dny do závodu. Takže už to máme úplně, úplně těsně před. Zítra vlastně odbítám do Milána, takže dneska je poslední trénink tady v Česku. A zítra pojedu trénink ještě v Itálii a v pátek potom ještě jeden trénink. Takže ještě poslední 3 tréninky mi čekají. Vidíte ten třetí od konce. Dám si trénink samozřejmě. Jak víte, já se to liju do vody ještě. Já chci je toho víc v té dietě. Je to víc chutná, když se to smíchám s vodou. Samozřejmě, když spěchám někdy nebo v autě nebo tohle, tak to prasknu do sebe rovnou. Že? Ale radši si to připravím do shakeru, dám si tu práci a vychutnám si to. Samozřejmě tajná přísada, sůl. Měl jsem na otázky, proč vlastně tam dáváš? Potřebujete sodík při doplňovat při tréninku. Lepší pumpa, lepší elektrolytické propojení nervu, takže lepší pumpa při tréninku. A dávám ho i při tréninku. Tak a při tréninku flašku používám pořád aminofree peptidy. No, dvě odměrky. To je trošku větší. Nejvíc mi chutná ta přichuť rozkaz. Hodně lidí řeší tak jen těsně před závodama sladidla a tak, že to drží vodu, toho ty se nebojíš. Dřív jsem to dělával, ale pak jsem zjistil, že to úplně nemá smysl. Že jsem to zkusil se sladidlama bez a neviděl jsem žádný rozdíl, jako nevadí to. Stejně tam o tu vodu se staráte až ten, dá se říct, ten poslední den před závodama. A tam už samozřejmě není trénink, tam už nic tady z toho nedávám. Tam je to pravda. Tam už dávám čisté věci, jako je kreatin, vlastně bez žádné přichuti, glutamin bez žádné přichuti a to nějak nemůže držet. A stejně prostě tady v aminofree peptides ani třeba tady nejsou nějak zvlášť úplně moc těch sladidel, mi přijde. Není jich tam moc, prostě nedělám to blbě u žaludku, ani v proteinu, takže samozřejmě, když někdo pije v dietě takhle v závěru na litry kolu, to já třeba nepiju. Já třeba ty poslední 10 dní vůbec nepiju žádné sladidla, jako co se týče těch neslazených čajů a nebo koli, zero a tady těch věcí, to já vynechávám. Tam je hodně toho aspartamu a tady tohle, tak mi to nedělá vyloženě dobře na žaludek. Takže to vynechávám. Ale tady to mi přijde prostě, tam jsou ty sladidla úplně v pohodě, není jich tam nějak moc. Přece jenom je to prostě dělané rozumně, takže tam těch sladidel není moc, takže se to v pohodě dá. Myslím si, že se toho nemusíte bát. A ještě před tréninkem přidávám navíc, ještě dávám 4 tablety tady citrulinu. Dám ještě zároveň před, abych zvýšil ten citrulin v tom trainoxu. Mi to vyhovuje mít větší dávku. Takže tomu dám dneska 4 tablety. Oni tak postupně, jsem zjistil, že oni najdou, že to je podobné, jak kdybych si dal ten powder do těch aminofree peptidů, protože když si dám před tréninkem, tak oni trošku chvilku trvá, než oni se rozpustí v tom žaludku, takže přichází tak postupně. Takže jsem zjistil, že ty tablety jsou dobré. No a pojedeme dneska u mě asi tu nejzajímavější partii záda. Takže se bude co natáčet. Up.
Bum. To je rozblokované. Musíš to. Pak jsme našli. Čekaj. Jednou pojď. Čtyři. Pět. Šest. Dvojku. Sedm. Jedna. Pojď. Se tlačují patama. Jde jistí to. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Dva. Jedna. Jsi na tom s cukrama teďka, vlastně ve středu, před zónou? Dneska středa, dneska 600. Takže jako energie je jako na tréninku? Moc ne, jako dneska je trošku to. Já jsem měl vlastně minulý týden ještě 10 dní vlastně za sebou 140 gramů sacharidu, to se vyprázdňovalo. Nějakých 130-140 gramů sacharidu.
Pak jsem měl v sobotu vlastně takový refit po tady tom zpamatování 800. V neděli jsme dali 500-600. A vlastně pondělí, úterý jsem měl zase 400-400. A to úplně zmizelo. To bylo úplně, já jsem se cítil hůř jak na těch 140 gramech sacharidů zase. Takže to úplně se vycuclo. Že jsem se úplně, zase se cítím takový vycuclý prostě dneska. Není to, není taková pumpa tohle. A dneska už vlastně začínáme pomalu navyšovat, takže už je 600. Zítra bude asi 800. A v pátek budou ty nejvyšší, tam prostě neomezeně, tam to se do sebe narovu, tam klidně 1500. A v sobotu zase trošku snížím. Tam třeba půjdu zpátky na 400 až 500, no a v neděli jsou závody. A sobota hlavně nižší je kvůli tomu, aby jako kdyby slehlo břicho, střeva, abych neměl nafouklý žaludek, protože samozřejmě, když jíte to kvanta těch sacharidů teďka, co bude, tak to břicho, ten žaludek se roztáhne, že? A pak by to na pódiu už šlo vidět. To je takové to, jak když na Facebooku mi píšete někteří, že mám vyvalený bachor, že to je hrozné. Tak to bylo ještě z období, kdy jsem jedl docela dost a nebo jsem třeba ty fotky i dával potom dní, co jsem měl těch 800 sacharidů, nějaké doplnění, nějaký refit, tak samozřejmě jsem byl vždycky prostě roztáhlý trošku v žaludku. To není, že by měl nafouklé břicho, ale to je nafouklé břicho z toho množství jídla, když se to potom hladovění nají zase. Ať máte pro vysvětlení. Yeah.
jednou a přitom. Východ Děryšák. Jak to vyjde? Se v prdeli. Dvakrát třikrát týdně ho jedu, ale většinou dvakrát. Vždycky nějakou super sérii. Většinou tady tohle, to stavování kladky a přitahy kolem, anebo stroj od hojistů a kolečko. To jsou takové, co nejvíc používám ty cviky. Já musím cítit, aby to zabíralo, to břicho. S tou vlastní váhou ty cviky moc neberou. Stačí pro dnešek.
jsem si tam zapomněl na borůvky, už to vidím. Měl jsem tam mít 50 gramů borůvek ještě. Je to vlastně 100 gramů čisté rýžové kaše. Pak je tam 50 gramů Isohydro 90. 10 gramů glutaminu. 10 gramů kreatin. A sůl tam přijde ještě zase. Solíme více. Takže tam sypnu zase gram soli. To je můj potrénink teďka. Kam chybí tam borůvky, ne? Ty si dám dalšímu jídlu doma asi. Proč teďka všichni barštíte borůvky? Mě to sedí na trávení strašně. Jo. A je toho taky víc, má to málo sacharidů, to má vlastně ve 100 gramech 13 gramů cukru. Takže úplně v pohodě. A mi to vyhovuje prostě na trávení. Když teďka v dietě mám to trávení takové posekané, jakože jak je to jídlo hodně suché a bylo jí málo sacharidů, tak se vám zasekávají střeva. Prostě máte trošku takovou zácpu, že? A ty borůvky, jak víme, borůvky jsou právě, je trošku takové projímadlo. Takže oni to vyrovnávají pěkně a když právě mám ty borůvky jednou denně aspoň takhle, jako mám až teď, po jak dlouhé době. Předtím jsem je mýval vlastně ve volné dny, vždycky jenom na snídaní. A říkám, vás to jak kdyby trošku prožene. Nebo v tom případě tady, jak máte suché ty střeva, tak vás to hodí do normálu a normálně si dojdete na velkou prostě, jednoduše. Takže z toho důvodu mi vyhovují borůvky. Jako, a jinak mi chutnají, já mám strašně na borůvky. Pro mě nejoblíbenější ovoce je borůvky a banán. To mám úplně nejradši. Tak dobrou chuť. Děkuji.